Téměř polovina silnic druhé a třetí třídy v Pardubickém kraji je v havarijním nebo v nedostatečném stavu. Takové jsou výsledky analýzy krajské správy a údržby silnic. Komunikace patří kraji, který na jejich správu získává peníze od státu, jenže ten platí málo a silničáři proto poprvé připouštějí, že po letošní zimě nemohou opravit všechny cesty. Žalostný stav silnic v Pardubickém kraji znají na vlastní kůži tisíce řidičů. Především komunikace třetí třídy na řadě míst připomínají doslova tankodrom. Nic moc, je to velice špatný. No. To je jedna díra vedle druhý, to prostě nejde. Po té zimě to je tragédie. No. V loňském roce dostali pardubičtí silničáři od státu mimořádný příspěvek 48 milionů korun na opravy silnic po zimě. Letos doufali v až 80 milionovou pomoc. Ta ale nakonec kvůli úsporám nepřijde. Silničářům proto přispěje Pardubický kraj. Roční příspěvek pro údržbu silnic je cca 350 milionů korun a toto je zvýšení o další 30 milionů korun. Ani to ale silničářům nestačí. Správa komunikací druhé a třetí třídy je dlouhodobě podfinancovaná. V současnosti by tak na opravy potřebovali až desetinásobek prostředků, které mají. My máme 4,20 na 1 čtvereční metr povrchu vozovky silnic druhé a třetí třídy v kraji. Ta objektivní potřeba je asi 42 korun. Na celý rok si musí silničáři vystačit s částkou 114 korun na 1 metr silnice, jenže v tom je započítané i dopravní značení, prořezávání zeleně nebo zimní údržba. Ta situace je velmi špatná po té zimě. My v současné době bychom potřebovali jenom na to zalátání, nám chybí ještě do našeho rozpočtu kolem 160 milionů korun. V současné době to zatím vypadá tak, že budeme muset část komunikací třetí třídy, těch méně zatížených, nechat s označením dopravní závady a nebudeme schopni opravit ani do zimy. Pardubický kraj má jednu z nejhustších dopravních sítí v republice. Přes 3000 kilometrů a 810 mostů. Třeba oproti Zlínskému kraji dostává na údržbu jednoho kilometru jen čtvrtinu prostředků a to by chtěli v Pardubicích změnit.